Dobrý den. V dnešním triku naší kulinářské akademie se řekneme něco o rebarboře. Já už tady mám tady ty krásné řapíky. Ostatně z rebarbory se nic jiného nepoužívá než ty řapíky a rebarboru určitě nepoužíváme nebo nekonzumujeme syrovou, protože obsahuje velké množství kyseliny šťavelové a ta je našemu tělu nebezpečná. V žádném případě nekonzumujeme listy. Jsou sice velice hezké, vypadají jako lopuch, ale ty jsou přímo jedovaté, takže na ty listy prosím vás úplně zapomeňte. Když budete chtít vařit s rebarborou, tak já bych doporučoval ji oloupat. Postupujeme tak, že zařízneme tady ten oschlý konec a stáhneme takhle ty slupky. To je všechno, co je potřeba. Já vám teď ukážu, jak si připravit velice rychlý recept rebarborový kompot. Ten kompot může být vhodný jako příloha třeba k pečenému kuřeti. Na přípravu toho rebarborového kompotu mám tady již vroucí vodu. Osladím. Ono, když vaříme s rebarborou nebo pečeme, tak používáme vždycky relativně hodně cukru, protože rebarbora je přirozeně velice kyselá. Já si tady do hrnce dám ty slupky. Mám tam už cukr a vroucí vodu. Přidám ovocný čaj, tady v tom případě jahodový, a vlastně získám tu chuť z těch slupek, to potom scedím a bude to ten základ na ten kompot. Oni ty slupky nejsou dobrý na to, aby jsme je konzumovali, ale jsou skvělí na to, aby nám dali tu základní chuť do toho kompotu. Vaříme takových 5 až 8 minut mírným varem a mezi tím si můžeme nakrájet tu rebarboru. Protože mám takovou širokou, velkou rebarboru, velké řapíky, tak ji rozpulím. Rebarboru máme nakrájenou. Mezitím se mi tady provařila ta moje várka a já už to můžu jednoduše vycedit. Já si tady ten můj základ na ten kompot přeliju tady zpátky do toho většího hrnce. Přivedu tu tekutinu do varu. Mám tady již připravenou tu rebarboru. Už se mi to vaří. Vložím dovnitř. Trochu stáhnu, aby to nebyl tak ostrý vár. Nechám krátce probublat, asi tak 20-25 sekund. Přiklopím pokličkou a vypínám. Čas uplynul, nakonec to bylo asi 10 minut. Ona samozřejmě, ta rebarbora může být jiná, tak je dobrý to zkontrolovat. Já tady mám tady v tom talíři připravené čerstvé jahody. Ta kombinace rebarbory a jahod, tak to je velká klasika, těžko asi něco lepšího najdeme, když vaříme s rebarborou. Do toho kompotu přidám ještě trochu skořice, hodil by se třeba i hřebíček, kdybyste chtěli. A ty čerstvé jahody přeliju tím kompotem. No a to je celé, já ještě dozdobím pár lístky meduňky. Co bych já osobně udělal? Připravil bych si velký kopeček vanilkový zmrzliny a ten bych jedl společně tady s tím kompotem. Tak já doufám, že vaření s rebarborou se stane vaším oblíbeným. Děkuji za pozornost a přeju vám hodně úspěchů a hlavně dobrou chuť. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko odebírat.